Chutná? Chutná, proč by nechutnalo? No jenom, že si s tebou solím. Molière je dobrý, ne? No tak Molière, ale hlavně Láďa Krch to udělal. Mně se to moc líbí. Moment, vy nic nevíte? No. Otakar pojede na zahraniční stáž? No. Posíláme tam 3 nejlepší studenty. Ovšem žádná protekce na státní stipendium. Jmenuje se Radka a prodává v knihkupectví. A ty s ní budeš mít dítě? No. Já nevím, jestli ti to řeknu úplně přesně, ale... Já s ní budu mít 2 děti. Odmítnul stipendium do Oxfordu. Kvůli té lásce nebeské, která už trvá skoro celý měsíc. Bože! Mami, nech toho, prosím tě! Tě na mě křič! Klidni se. Tak nevidíš, že si s tebe dělá legraci? Takovýhle žertíky pěkně děkuju. Ale já tam fakt nepojedu. Máš zlatý ruce. A tohle? Trochu. Kdy mám přijít na kontrolu? Stolici máš normální? A jediný, kdo si nedá říct, paní Králová, je váš syn. Pane na nebi, přece, jestli ho má ráda, tak musí být první, komu záleží na jeho životě, na jeho úspěchu. Musí se s ním nemilosrdně rozejít. A když to udělá ona, pochopí to i on. Marie to myslí tak, že když ona na něj má takový vliv, tak by ho snad mohla přesvědčit a vyšel napřed studovat do toho Oxfordu a čas všechno ukáže. Vzít se můžou až potom. Buď ona nebo já. Mami. Ten velký kufr je v předsíně na skříni. Jestli máš třeba malou, docela malilinkatou nejistotu, že to všechno neděláme dobře, tak potichu vstaneš a půjdeš domů. Nebo mi o té nejistotě napíšeš z Anglie. Si chvilku neodpočinete. Vždyť už to tu máte jako v pokojíčku. Ale to máte těžký, paní Znamenáčková. Zahrada je moje veliká radost. A na ten odpočinek bych moc nepospíchala. Toho si ještě užijeme dost. No jo, to máte pravdu. Ale paní Králová, víte, ne, že bych byla nějak moc vědavá ženská, ale co pak je s vaším Otakarem? Že už jsem ho nějak dlouho neviděla. Tak jmenuje. Byl král. Paní kolegyně, na slovíčko.
Co chcete dělat s tím Říhou? Ve druhém pololetí má u mě 7 pětek, takže mu dám nedostatečnou a po prázdninách si udělá reparát. Ale ještě ho přeskoušit. Podívejte se, některé případy musíme posuzovat se zřetelem. Na velkou pekárnu Říha asi nové, co? Finanční dary jeho otce jsou velkoryse, nesmírně škole pomáhá. Odečte si je zdaní, pan Říha umí počítat. No, tak vidíte. Ale jeho syn počítat neumí. Vy byste ho to právě měla naučit. Marný, já nejsem doma. Nazdar, jak to vypadá? No, normálně, jako když jdu ze zahrádky. Ne. Tak jsem urvaná. Představ si, že já tam ty krtky letos mám zase. Kdybys viděla, jak mi tam udělají binec. A teď potřebuju kafe jako sůl, pojď. A co Vaněk? Budu mít letos hodně jahod. A to si dáme, Andulkovi, se šlehačkou. Už teď, dej si tam ještě víc toho mlíka. A co Vaněk? Semínka už mám všechny v zemi. Mrkev, petržel, cerel, předkvičky, kedlubny, saláty. Ale koupila jsem si sazenice od rajčata od Karfiolu, to je lepší. No co? Jezdí si pro noviny až ve 8, takže ho vůbec nevidím. Ale to jsem ti chtěla, Andulko, říct. Já bych do těch 4 rohů strašně ráda sehnala ty velkoplodý maliny. Učíš se? Nevím, možná, že jo. Prosím tě, mohla by si nějak nenápadně sdělit Říhovi, aby přestal blbnout a taky se občas podíval na matiku. Nebo tu 5 vážně dostane. Vždyť mu to říkáš každý den. Od tebe to ale bude něco jiného. Ať se podívá na rovnice o 2 neznámých a rovnice s parametrem. Jo, no to je ale skoro půl knížky. No to se nedá nic dělat. Zadarmo známky dávat nemůžu. Tak jo, já s ním promluvím. Večer je v Hábaru Dýza. Nemohla bys mě nějak nenápadně pustit? A kdo tam bude? Jana, tak. Holky ze třídy. Uvidíme. Nechceš, abych ti to míchala? Ne. Já si to udělám sama. Sedni si a něco mi povídej. Tátovi teď v práci přidali. To je dobře, ne? Nesol to tolik. Já jim solím co nejmín. Vajíčka přesolíš, ne, ta není to zdravý. A mi o co jde? Ale o nic, já ti přece do toho nebudu mluvit, to si dělej, jak chceš. Poslouchám. Mně se to vůbec nelíbí. Co? Mně se nelíbí, že utekl z domova. Pro něj to je něco jako dobrodružství. Mami, bydlíme tady spolu skoro půl roku a všechno je v naprostém pořádku. To jenom ty pro nás hledáš nějaký chyby. Mami, proč to děláš? Vždyť jsi taková nebyla. Já ti do toho nechci mluvit, to je tvoje věc. Já mám jenom o tebe starost. Už o tom nebudeme mluvit, jo? Ale co, až si jednou všimne, že jsou na světě holky, co nemají 2 kluky? Co jsou mladší? A mají spoustu volného času. Co pak? Mami, dobře víš, že jsem ho na provaze nikdy nedržela. Hned od začátku jsem mu dala šanci, aby odešel. A on? Neodešel. V noci se sice vytratil, ale přines mi malýho sněhuláka. Oh,
známe se, ne? Neznáme, to je jedno, co potřebuješ. Otakar je můj brácha. Jasně. Nevíš, co s ním je? A to se ptáš za sebe nebo za tvoji maminku? Víš, jak to je? Není na mě naštvaný. Otakar není naštvaný na nikoho. Otakar je prýma kluk. Potřebovala bych s ním mluvit, jenom s ním. To nevím. Dost se teď drží Radky za sukni. Večer je tady další pozvánka na tanečný parket a tady je Jojo Ben, Rybě tví. Nepříznivé účinky sulfonamidové léčby se projeví zažívacími obtížemi, zvracením, vyrážkami, otoky, anebo i poruchami krvinek a orgánů. Je-li pacient během léčení málo tekutin, mohou mu krystalky sulfonamidů ucpat v ledvinové kanálky. Pro dnešek je to všechno. Děkuji vám. Na shledanou. Čau. Nazdar, co tady děláš? Co já? Tak povídej, co se povídá? Povídej ty, jak vám to klape, co Radka? Co děti, stejská se ti, nestejská? Co máma? Normální. Ještě jsem neslyšela, že by vyslovila tvoje jméno. Ale já taky nejsem doma pořád, že jo? A táta? Chce mít doma klid. To si nespomene ani babička? Těžko říct. Ale když jsem odcházela, tak mi do ruky vrazila krabici buchet. A vzhledem k tomu, že jsou povidloví, a ty máš povidloví nejradši, tak já si pekla pro vesničku SOS. Robíš. Nechceš se někdy zastavit? Možná, že chci. Teda, chci, ale... Radka nechce. Ale Radka s tím nemá nic společného. Já jenom nevím, jestli není moc brzo. A nebo taky moc pozdě. A taky mám trochu strach. Hlavně seš pořád trochu uražený. No tak malinko právo snad na to mám, ne? Aby si se nezbláznil, že si dovolili vlastní rodiče ti něco vytknout. Vždyť je to jenom důkaz, že jim na tobě záleží. Ty se málem oženíš celýma jeslema a divíš se, že ti neskočejí kolem krku. Teď ty víš, jak to bylo, ne? Vím, až moc dobře to vím. A taky vím, jak to bude pokračovat. Promiň, já jsem zapomněl, že ty jsi rodinný psycholog a malá si byla. Já bejt mámou, tak ti to takhle lehce neprojde. Helen, já na tyhle tvý keci nemám náladu ani čas. Co jsi mi vlastně přišla říct? Co? Že bys měl konečně vrátit ten kufr. Pardon. Můžu? Prosím. Chtěl jste vidět analýzu prospěchu jednotlivých tříd, tak jsem si dovolil udělat takový malý graf. Takže relativně nejlíp jsou na tom čtvrté ročníky. Jednak je tady motivace v maturitních předmětech, jednak ve snaze o co nejlepší přijímací zkoušky na vysokou školu. Zlobte se, ale mohl byste otevřít okno. Ještě. Ale je otevřené. Tak otevřte ještě víc. Děkuju vám to. A přijďte prosím vás později. Nebo ne, sekretářka vás zavolá. Není vám špatně? Nemám zavolat doktora? Dejte pokoj, tohle to mám. Třikrát týdně už 15 let, to za chvilku bude jako čamrdát. Tak v tom případě ještě je tady problém s profesorkou Královou. Už zase. Vždyť jste chlap, buďte k ní trochu velkorysý. Ne, to není osobní problém. Osobní záležitost, tohle nespolupracuje. A to vrhá na školu velmi špatné světlo. No později, prosím. Později, jo. Potom. Dobře. Opravdu nemám někoho zavolat? Thank you.
den, pane doktore, já jsem Hammer, tohle je můj společný drs. Měl byste pro nás 5 minutek? Ano, já teďka nemám čas, než to by to někdy jiný. Ale to nebude trvat díl jak těch 5 minut. My se nebudeme vzájemně zdržovat, pardon. Já tady mám katastrální mapu města. Můžu? A tady, ano, tady to je zahrádkářská kolonie. A tady to je vaše zahrádka i s chatičkou. No, všeho všudy 50 čtverečních metrů. No a my jsme si mysleli, že bychom tady zainvestovali a vytvořili tady takový ráj pro motoristy, jo? Autosalon, micílinka, benzinové čerpadlo, no takový malý motorest. Kolik si myslíte, že byste mohl chtít za těch vašich pár čtverečních metrů? To máte špatně. Sever je tady, podívejte, tak. Tak. A to je jedno. No. Koukám, že jste si pospíšili. Totiž vy asi nevíte, že já mám nejmenší byt ve městě a když prodám tu chatičku a těch pár záhonků, tak už nebudeme mít vůbec nic. Zatím jsme se dohodli s každým, pane doktore. No. Nejspíš budu výjimka, ne? 100 000. Tak to je dost peněz, ale když já to prodat nechci. 150. Nebo já myslím, že zbytečně ztrácíte čas. Podívejte, například já už tam 3 roky vytrvale bojuju s krtkem. No a? No to, zatím je to nerozhodně, ale ne, vážně, pánové, to nejde. My už se s ním poradíme. Jo. Třeba buldozer, ten je na krtky moc dobrý. Jenom, že pánové, to byste ho taky mohli zabít. Kde jste všichni? Co? Tady. Tady já si čtu. Babička je s Andulkou na kafíčku, si ona někde v bazénu s kamarádkama a Otakara jsme před 5 rokem vyhnali. Co je novýho? Nic. Teda nic. Stavili se za mnou takový 2. Vexlák a Pingl bývalej. Nějaký drs a Hammer, že prý by měli zájem o naší zahrádku. Ne. No. Stačí kejbnout a máme 150 tisíc. Zase nějaká tutovka. Ne, to přísám, to je pravda. Už vidím, jak bývalej Vexlák s Pinglem se jou mrkev. Napřed vyženou našeho krtka a pak tam chtějí postavit benzinovou pumpu a nějaký autosalon. 150 tisíc, říkáš? To není zrovna málo. Za to už by byla půlka bytu. Přemku, to je šance, co jsi jim řek? Co bych jim říkal, kdo to vysvětlí babičce? No, co je u vás novýho? Povídej. Vůbec nic. Vlastně jo. Náš zástupce, doktor Mára, si oblíbil přísloví. Co? Přísloví. Jaký přísloví? Koho chleba jíš, toho píseň zpívej. Jo, jo. A on jí chleba z pekárny Říha a Synové. Dobrý den. Dobrý den. Je, tady to dneska vypadá jak v čekárně u zubaře. Renátko, jestli pak víte, že jsem dneska cestou do školy napočítal 8 nově rozkvetlých tulipánů a 4 petrklíče. Tak to opravdu nevím. Vy jste se na dnešek moc nepřipravovala, že? A co vy dva? No, já zásadně nesouhlasím s přístupem profesorky Králové k některým problematickým studentům. O tom později. O vás je známo, pane kolego, že vy do školy jezdíte zásadně autem a proto mezi kytky normálně nepřijdete. Kdybyste musel bydlet tam, co já, tak bohužel čas je drahý, bohužel. No tak prosím, pojďte dál. Prosím, posaďte se. Jde o takový zdánlivě malicherný spor, ale já budu přesto rád, když se zúčastníte na jeho řešení. Prosím, já poslouchám. Tady kolegyně Králová se rozhodla, že nechá studenta Říhu z 3. A propadnout z matematiky. Bohužel, já si myslím, že jde o naprosto nediferencovaný přístup ke studentovi.
Notabene, když celý pedagogický sbor uznává, že student Říha je talentovaný. V mém předmětu se o talentu a o nadání mluvit nedá. Ale to jsou normální výkyvy, to může potkat každého. Jde o to ten problém včas rozpoznat, včas ho řešit a nemu potom nabízet nedostatečnou reparát a tak dále. Váš názor? Já si myslím, že když pan podnikatel Říha, věnoval na účet školy 20 000 korun a že když jsme tím zaplatili skoro jeden lyžařský výcvik, takže se v Turánu nemusíme chovat, jako kdyby mu ty hory patřily. Já to teda dělat nebudu. Klidněji by to nešlo, prosím. Já budu dělat všechno proto, abych jeho syna poslala do 4. ročníku s klidným svědomím, že zvládl látku stanovenou pro 3. ročníky. A obávám se, že bez reparátu to nepůjde. Prosím. Vy vůbec nechápete vztah mezi sponzorem a školou. Kde ho budete potom hledat? Pane zástupče, já budu měnit svoje pedagogické zásady jedině v tom případě, když mě někdo přesvědčí, že jsou špatné a že studentům neprospívají. Nezlobte se, ale skutečnost, že jste s panem Říhou z jedné vesnice, že spolu každou sobotu hrajete karty, pro mě argument není. Promiňte, čekal bych od vás pracovní námitky, ne nějaké pavlačové drby. Všecko? Jo. To jsem rád. Můžete jít. A příště přijďte, až si budete naprosto jistí, že se nechcete hádat, ale že chcete něco vyřešit. Prosím. Já si dám taky hodně silnou. Ano, jistě. Je to soustava rovnic o dvou neznámých, Žího, kdybyste byl náhodou na pochybách. Nechte toho. Co pak nevíte, že napovídat můžeme jenom tomu, kdo něco umí? Situaci nikdo nic nevíme, bohužel. Já vám nemám co sdělit. Zatelefonuji do nemocnice nebo tam osobně zajedu. Byl to infarkt? Nevím, opravdu nevím. Buďte tak laskaví, nevynášejme zatím z budovy žádné falešné informace. V klidu se rozejdeme a pokračujeme ve výuce, ano? Děkuji pěkně. Jak se mu to stalo? Našla jsem ho ležet. Přitom s náma mluvil minutu předtím a nic. Měl výbornou náladu. Ach, je to hrozný. Paní kolegyně, ten rozchod platí i pro vás. Inženýr Mára. Co pak by rád? Chtěl by vědět, jak je řediteli Borovi. Mizerně. Jestli něco neuděláme s tím tlakem, tak bude brzy Mára ředitel. On je to totiž určitě jeho zástupce, víte, sestřičko? Nevím. Omlouvá vás mládí. Pamatujte si, jakmile sem přivezou nějakého potentáta nebo šéfa, tak nejdřív se o jeho zdravotní stav zajímají jeho zástupci. To je nejcharakterističtější rys zástupců v Čechách. Před tímhle pokojem už bylo jmenováno šéfů. Tak mě napadá, paní doktorko, jak se cítí náš primář? Dobrý den, nezlobte se, pane doktore, potřebuju informovat pedagogický sbor, já jsem zástupce. Já vím.
Co chcete slyšet? Co mu je? Všechny nás to překvapilo. Momentálně se jedná o dost těžký stav, který zapříčinila chronická angina pectoris. Jeho to zlobí dlouho a prakticky to nikdy nepřestane. Já bych potřeboval vědět... Prognozu a hlavně optimistickou po mně nechtějte. Přivezli ho před několika hodinami. Hmm. Ale infarkt to není. Ne, infarkt to není. A problémy na ten způsob? Problémy na ten způsob můžou postihnout každého. Jíte tlusté maso? No. Tak i vás. Dobrý den. Dobrý. Já jsem vám přinesla tady pár... několik fétonů, jestli máte zájem. Prosím? Fétony. No dobře, nechte je tady. Nechte je tady, říkáme, my se na ně podíváme a dáme vám vědět. Ty Květo, můžeš na chvíli? Jo, hned. Věřte mi. Vy jste ještě asi něco chtěla, že jo? Takhle se chovají ve všech novinách. No, v deníku určitě, to víte sami fofr. Ne, ale ona by si to kolegyně proštudovala, věřte jí. Už jste někdy publikovala? No, napsala jsem takový článek o jaderné energii, otiskli ho vaši kolegové z publicistiky. Tak nashledanou. Ne, počkejte. Nechtěla byste mi přinést rozhovor s někým zajímavým? Ona by ty fejetony nečetla, co? No, ale já bych jí to připomněl. Ahoj. Ahoj. Co se stalo? Co by se mělo stát? No neříkej mi, že sem jedeš jen tak, pro nic za nic. Projíždím náhodou kolem, tak jsem se na vás přijela podívat. A kde jsi byla? Mám, jestli chceš, tak já můžu zase jet. Ale běž, jsem ráda, že seš tady. Pojď, pojď. No. No. Ber si, náhodou jsem pekla. Děkuju. A kafe mi neděli, už jsem měla dneska tři. Tak povídej, o co jde? Co pořád máš? Byla jsem v Hradci, zbyl mi čas, tak jsem se zastavila. Víš, jak jsme se tady posledně hádali? No, to už si nikdo nepamatuje. Víš přece, že nejsme urážliví. Tak co, pořád potřebujete ty peníze? Takže jo. Mami, já nevím, co mám dělat. Přemek? Přemek má ženskou? Co Přemek? Otakar. No a co? To je snad v pořádku. Jenomže ona je o 3 roky starší než on a má 2 děti. Je to svobodná matka. Nesmíte dovolit, aby se k ní nastěhoval. Jak se k ní nastěhuje, to je konec. Prostě ne. Už u ní bydlí skoro 5 roku. Tak to si přišla brzo. Tebe nechci, matko. Nazdar, ségra, tak tě tady vítám. Zase mi stojíš v cestě. Ahoj. Tak si s tím popojeď. Ona teď nemá čas. Abych jí to tam nezasvinil. Ach jo. No a co čekáš ode mě? Teď, když už se všechno zkazili. Hlavně to prosím tě, neříkej Přemkovi. Nikdo neví, že jsem tady, my se o tom doma totiž nebavíme. Jo. Teď už nemůžeš dělat nic, vůbec nic. Jen si vzpomeň na sebe. Když jsem tě rozmlouvala Přemka, že je sama ženská a neber si ho, neposlychla si nás. Ale Přemka už to dávno přešlo. Dobře. Ale neposlechla si nás a Otakar zase neposlech vás. Na světě jde všecko pořád dokola. Jenomže... Žádný jenomže. Ty jsi byla zamilovaná a Otakar je zamilovaný. Basta fidli.
Ještě ti mám nalejt? Ne, jedna stačila. Víš, že jsem tady autem. Mm. Co mám dělat? Modlit se. Jestli to má skončit, aby to bylo co nejdřív. Pak bys za ním měla zajít, protože on je hloupej, neví, co je život. Ten se vrátí domů, až už bude pozdě. A ty myslíš, že když za ním zajdu, tak že se vrátí? Nevrátí. Za žádnou cenu se nevrátí. Tak proč bych to dělala? Protože vám bude holka všem líp. Jste přece rodina. A rodina musí držet pohromadě. No to máš za to, že jsem se mohl svést s tím vaším fárem. Dík, ahoj. Čau. Všecko to tam doma pozdrav. Ty taky. Děkuju, máme za všecko, ahoj. Pa. Co chtěla, zase prachy, ne? Přijela si pro vejce. Ježíš! Aspoň neubyde. Zítra chci péct buchty. Tak kdybys měla náhodou někam namířeno. No, ale jedině když upečeš taky tvarohový. Proč? No, protože mě povidlový nechutnají. Jestli se ředitel do prázdně nevrátí, tak budu mít s Márou peklo. Ten mi bude dělat hospitace snad na každý hodině. Mě by zajímalo, jak dlouho se budeme ještě tvářit, že nemáme syna. Napadlo tě vůbec, za co žijou? Jestli mají peníze? Jestli má vůbec na to, aby si koupil ponožky? Přemku, prosím tě, já vím, že máš pravdu, ale teď on mě hrozně ublížil. Teď je to ještě kluk. Ublížil mi. Jí se vybrala. Mě odstrčil. Za těch 21 let starání. Já jsem strašně uražena. A zároveň mám o něj strach. Dovedeš si představit, že teďka on taky někde sedí na posteli? A to samý si myslí o tobě? Přemku, prosím tě, já už jsem se o tom byla radit s mámou, ale já nemůžu ustoupit. Dobrou noc. Hlavně jsem vás chtěl informovat o zdravotním stavu pana ředitele. Bohužel v nemocnici mi řekli, že mi zavolají, doteďka jsem žádnou informaci nedostal. Renato, prosím vás, vytočte mi tu nemocnici. Děkuju. Takže prozatím, aspoň co vím já, ředitel leží na jednotce intenzivní péče, na interně. Ošetřující lékař označil jeho stav za velmi vážný, ale prosím vás, infarkt to není. Takže nemusíme z té události dělat žádnou senzaci. Pokud uznáte za nutné, tak ve přídách oznamte, že jde o náhlou srdeční nevolnost. No, to je, myslím, prozatím všechno, co k tomu mám. Jo, moment, jedna důležitá věc. V době nepřítomnosti pana ředitele mě najdete tady, v jeho kanceláři. Hm? Děkuju všem. Zůstane tady kolegyně Králová. Chtěl jsem se zeptat, už jste udělala něco s tím Říhou? Ne. Můžete jít. Dobrý den, pane doktore. Co pak, pánové, snad vás nebyly zuby? Ale ne, jdeme tak náhodou okolo, tak jsme si říkali, když tam vidíme venku stát váš vůz, že se zastavíme a... No, jak vidíte, i doktora živějí papíry. No, chtěli jsme se zeptat, jestli jste náhodou nezměnil názor. Zatím jsme to ještě doma neprobírali, až k něčemu dojdem, tak vám dám vědět. Aha. Bohužel mám práci, pánové. No, nezlobte se, pane doktore, že jsme takový tvrdohlaví, ale... Víte, nám nic jiného nezbývá. Všichni už prodali. Nabídka přece nebyla špatná. Tak proč nás trápíte?
Podívejte se, pane doktore, jak by to vypadalo, kdyby uprostřed našeho báječného ráje automobilistů byl najednou váš kompost? Tak jste se mohli zeptat dřív, aspoň byste si ušetřili zklamání, pánové. A vaše žena o paní Magdičce ví? Možná, že ještě neví všechno. Jo. Jak povídám, pánové, bohužel mám práci. No, lidi jsou kolikrát rádi, že na ně něco víte. Prosím, račte. Tak hele, jestli to znamená vyhazov, tak tě musím upozornit, že budeš brzo litovat. Hodně litovat. Jdem, Karle. Ještě se uvidíme. Ahoj, mami. Ahoj. Co tady děláš? Ty nejseš s Andulkou? Dnes? Si pleteš dny? Aha. Jsem ti chtěl říct, představ si, že jsme mohli mít už 150 tisíc. No, to je skoro na půl pořádného bytu. Teda kdyby... To si děláš legraci. Já? Jakou legraci, prosím tě? Pěkně, z ruky do ruky. Kdyby co? Kdyby... Kdyby jsme prodali zahrádku. No, to je nápad, Přemečku. Prodej to a vůbec o tom nepřemýšlej. Aspoň se nebudu muset ohejbat a dloubat plevel. Nemyslím si, já už toho mám dost. A já ho nemůžu skoro ani cítit. Mami, když ty to nemyslíš vážně. Ale myslím. Zákrsky přesadíme k Andulce na chatu. Ahoj. Ahoj. Ještě sklidíme leto zeleninu a z boudy si uděláme táboráky. Ježiši Kriste, kdybyste věděli, jak jim padl kámen ze srdce. Vůbec o tom nemudrujte a prodejte to. Babičko, můžete nám to prominout. Co, když jste nic neudělali? Vy se možná těšíte na táborák, ale my vám tu radost neuděláme. Žádná zahrádka se prodávat nebude. Ne? A teď Přemek říkal... Přemek to tak nemyslel. Že jo, Přemku? No. Já to taky tak nemyslela. My oba totiž chceme, abyste tu zahrádku měla. Mařenko, ale 150 tisíc. Tolik peněz to zase není. No jasně. Když už jsme se skamarádili s tím naším Krtkem, tak s ním budem bojovat dál. No. Jsme přece rodina. A ta musí držet pohromadě. Aspoň v něčem. Otakar by ji taky neprodal. No. Ještě chvilinku. Já vím, teď už je to nepříjemný. Vydržte, buďte statečná. Tak, tak vypláchněte si. Ten druhý zub necháme na zítřek, aby jsme vás moc netrápili. Já vím. Tohle to... Broušení bývá hrozně nepříjemný. Co se dá dělat? Přijďte zítra touhle dobou, to už je tu klid. Jo? Ano, děkuju, děkuju moc. A co dělá váš syn? Taky zápasí s pojišťovnou a s finančním úřadem? To nevím, ale vždycky jsem si myslela, že mi bude spravovat zuby on. Ale přišla pěkná dívenka, maminka spadla z lopatky. Budete se divit, ale tohle já znám. Mluvila jsem nahoru a dolů a nic to nebylo platné. Ordinaci by měl zadarmo, bydlení taky, no, ale nic na světě ho neudrželo. Ale nemůžu si stěžovat, je to moc hodný kluk. A ona taky. Budeme se snažit, abyste měla můstek jako od syna. Já vím, jste báječný, pane doktore. Naschledanou. Naschledanou. No, tak to zabalíme, ne? Ale stejně je to divný. Co? No, kdyby se sebrala a jela za synem, taky ty zuby mohl udělat on a zadarmo. Chuť do práce, ach bože, jak tomu rozumím. Nikdy v životě jsem nepracoval. Narodil jsem se totiž v Petrohradě, v rodině, která nikdy nepoznala práci a starosti. Ach, ty časy už jsou dávno.
Dobrý, je to v pořádku, celkem dobrý, ale chybí tomu taková ta ruská chandra, rozumíte? Znáte v obrazi Repina? No, ze školních choreb. Tak se na ně vzpomeňte a prostě, aby to mělo takovou tu širokou duši, jo, takovou tu trošku tu pomalost, jako volnějc můžeme. Pokračujte. Budu pracovat. Ostatně za nějakých 25-30 let bude pracovat už každý. Každý! Já ale ne! Tak tomuhle jsem u vás věřil, to bylo báječný. To si už, to fixujte tohle. Prosím vás, dobrý, ale pořád nevěřím tomu, jako co ty postavy říkají. Čeká tam na vás nějaká kočička, klobouk dolů. Na mě? Je pak dobrá. To musí být slepa. Jo, prosím vás, uděláme si pauzičku teďka asi na 10, no na 4 hodinky to vypadá asi. Na 4 hodinky dáme si, kafe si dáme a pak budeme pokračovat, jo? Opravdu mladá, krásná holka. Bohužel, já jsem její kmotra, ahoj. Zdále. Skoro. Skoro. Dáš něco do toho, holičku? Bylo ti 16, ne? Co? Co? Já bych od vás něco chtěla. Ode mě? No doufám, že nebudeš tak nejvíc jako tvůj táta, ten si ode mě nedávno chtěl půjčit prachy a ty já nemám ani doma. No, jak bych to nejlíp... No. Já bych vás chtěla proslavit. Cože mě? V mých letech? Tak to jsem zvědavý jak. Lucerny už svítí, já cítím hlasy tvé. Tak na zdravíčko. No. Mě by zajímalo, no. Co vás třeba teď v divadle nejvíc rozčiluje, co vám otravuje život. Teď jo. No. Teď už dlouho ředitel. Kvůli němu jsem zvonil klíčema na náměstí, ale asi marně. Prostě zvonil jsem málo, nedá se nic dělat, no. Některé lidi prostě mají hroší kůži, s nima se nehne, celý náměstí se může posadit na zádech, prostě nic, marně. A u divadla to platí dvojnásob, protože se živíme převlíkáním kostýmů. Můžu to tam napsat všechno. Jo, tak jestli to nevíde, tak to napiš. Když to vyjde, to bych se zaškrtil, jo? Jako Otelo. Otelo z Demon. To je jenom takový domácí cvičení. Takhle. Prověrka talentu. Jo, takhle. Prověrka talentu, jo? No. Slečno, prosím se, nechněte se zjistím, jaký máte talent. Co? Páši zara. Prosím tě, proč to píšeš ty rozhovor, když to nevíde, tak čemu to máš nakonec? Ne? No, asi by to bez nich nešlo. Požádali mě, abych napsala něco na zkoušku. Paližá. Ne. Jsi mladá ještě, ne? V televizi natočíš pohádku o výhle tamhle počurávance a zná tě každý. A pak, jak nejsi spravit, tak nejsi nic. Jsi z oblasti a ty nadávka pořád. A třeba na oblasti jsou hráči. Třeba, znáš tam tu Procházku z Plzně? No. Znáš, výborný, že? Komik, traget, spisovatel, všecko a řada dalších. Ježiš, máte to tolik hodin nazad. Se teda zkouším, musím se odplazit domů. Pane vrchní, platně, prosím. Já tě roztrhnu jak haňa, já si tě nadrobím do kafe. Kde je? Poslala jsem ho na to amatérský divadlo, na tom jsme se dohodli. Amatérský divadlo? To budou určitě zase takový národopisný výlevy jako tohleto, co? Čteš to po něm vůbec? No je to hezky napsaný, ne? Jo. A koho dneska zajímá, jestli jsou spodničky oentlovaný nebo neoentlovaný? Mně teda ne. Hele, 14 dní to je, co mi slíbil rozhovor, a jestli mi ho nedá, tak s ním udělám krátký proces. Hele, on ho má. Ten má víc štěstí než rozumu. Rozhovor s režisérem Krchem. A jestli to budou takový hámotiny, jako píše Porát, tak ho vyrazím, tomu věří. Je, dobrý den. Já to na vás čekám, vy mi nesmíte utéct. Já vás musím hrozně moc pochválit. Co? Vytáhla jste z toho Krechma úplně všechno. No a taky jsem si přečetl váš článek a myslím, že byste pro nás měla napsat něco vážně. Co tak znamená to, že jsem udělala konkurs? To znamená, že jste udělala konkurs. Poslyšte, nechtěla byste udělat rozhovor s Krebsem? Příští týden tady bude vystavovat. S Krebsem? No. Ten vystavuje i v cizině, že jo? Tak ten se mnou nestratí ani slovo. No jak myslíte? Ale kdyby se to povedlo, tak by to vyšlo hned po vernisáži. Ovšem, nesmělo by to být delší jak 3 stránky. To je ono, takhle se má psát. Hele, znáš nějakou Simonu Královou? Ta má čuch jak honící pes, hele, šťávu to má. To je, nevíš, kdy Douša vyšťoural?
Ne, chtěl jsem ho vyrazit, ale možná, že mu přidám. Volal jste mě? Ano, potřebuju poradit. Paní kolegyně, já jsem si všiml, že v našem pedagogickém sboru jsou členové, kteří mají nejrůznější osobní nebo pracovní problémy. A nevím, jestli je to vždycky jejich vina, ale jedno je jisté, že se z nich bez naší společné pomoci nedostanou. Rozumíte mi? Ne. Poslechte se, prosím. Chtěl bych vás požádat, abyste se porozhlédla kolem sebe, jestli náhodou si nevšimnete někoho, kdo by právě tu pomoc potřeboval. Tak co? Půjde to? Bohužel na rozhlížení nemám čas, osnovy jsou strašně nabité. Co já vím, můžete mi věřit, že se takhle ptám jenom těch nejdůvěryhodnějších členů pedagogického sboru a mohu vás ujistit, že se o naší společné pomoci nikdo nedozví. Rozumím vám dobře, že jste si mě vybral jako práskačku? Co vás to pro boha, paní kolegyně, napadá? Vy jste mě snad špatně poslouchala. To doufám. Globálně řečeno jde mi o to, abych se dozvěděl, co se vám tady ve škole líbí a co nelíbí. A cíl je jasný, nepřetržité zdokonalování naší práce. Podívejte, pane zástupče, já žiju sama. Jsem stará pana. Plat mi stačí, mám 1+1, takže se dá říci, že jsem docela spokojená ženská. Ptal jste se mě, co se mi nelíbí. Tak zrovna teď se mi nelíbí, že tady není náš pan ředitel. Pošlete mi sem Královou. Marie, máš se stavit u Máry. Já ráda bych se nejlela, ale dej si pozor, já mám pocit, že ti jde po krku. To víš určitě? Určitě to nevím, ale... Jde? Já to vím určitě. Paní kolegyně, mám k vám opět jenom jednu jedinou otázku. Už jste něco udělala s tím Říhou? Ne. Proč? Totiž já jsem ho proti své vůli zkoušela, ale nedala jsem mu známku. Proč? Protože bych mu musela zase dát 5. A co s tím hodláte udělat? Hodlám ho nechat propadnout a udělá si reparát. Tak to je přesně ta věc, na kterou zapomenete. Vy uděláte všechno pro to, aby dostal na konci roku 4. To bych v té třídě byla za blázna. Paní kolegyně, vy odmítáte spolupracovat speciálně se mnou. Víte, co to znamená? Jeden z nás dvou tady prostě nemůže být. V jedné základní škole, v dosahu hromadné dopravy, hledají učitele matematiky pro vyšší ročníky. Přijďte mi oznámit, kdy tam chcete nastoupit. Já si počkám, až mě vyhodí ředitel. Král. Tady Magda. Nutně s tebou musím mluvit, ale vážně nutně. Nemám čas a kromě toho myslím, že jsme si všechno řekli, ne? Počkej na mě, nebo si tě vytáhnu z domova. Co se stalo? Strašná věc. Přišli za mnou nějaký dva chlápkové a začali mě vyhrožovat. Prosím tě, posaď se, klidni se, jo? Jaký chlápkové? Přemku, jestli jim tu parcelu neprodáš, tak mě ten můj chlap zabije. Prý mu všechno řeknu. Není co. Prý nás viděli a mají nějaký fotky. Fotky? Teď jsme spolu skoro neměli. Jenom nás zkoušej. Prosím tě, on mě vážně zabije, ty ho neznáš. Jemu úplně bude stačit, když bude mít nějaký podezření. Tak co? Prodáš to?